Tato prezentace volně doplňuje mou dřívější prezentaci s názvem Úvod do ekonomické kalkulace v ekonomice založené na přírodních zákonech a zdrojích. Z důvodu pochopení vzájemných souvislostí ji rovněž doporučuji zhlédnout. Můžeme říct, že ideologické zrození volného trhu nastalo v roce 1776, kdy Adam Smith publikoval své dílo Pojednání o podstatě a původu bohatství národů, ve kterém odmítl tzv. Státní kapitalismus, kdy stát zasahuje do svobody trhu. Dnes je kapitalismus obecně definován v teoretickém kontextu volného trhu, nikoli státu. Pravdou ale je, že ve skutečnosti neexistuje žádný společenský systém založený čistě na volném trhu. Kapitalismus se formoval několik staletí. Ekonomičtí historici a teoretici nedospěli k žádné naprosté shodě ohledně toho, jaké jsou základní rysy kapitalismu. Nicméně, pro snadnější pochopení zjednodušíme jeho historickou charakteristiku do 4 základních bodů. Za prvé, na trhu založená produkce a distribuce. Výroba zboží je založena na komplexních vnitřních vztazích, které nezahrnují přímé osobní interakce mezi výrobci a spotřebiteli. Nabídka a poptávka je zprostředkovaná tržním systémem. Za druhé, soukromé vlastnictví výrobních prostředků. Společnost zaručuje soukromým osobám právo na rozhodování o použití materiálů, nástrojů, techniky a budov nutných pro výrobu. Za třetí, oddělení vlastnictví od práce. Třídní rozdělení je kapitalismu vrozené. Na vrcholu je kapitalista, který na základě historické definice vlastní výrobní prostředky, ale nemá žádnou povinnost přispět k samotné výrobě. Podle práva vlastní kapitalista vše, co vyrobí pracovníci, kteří vlastní pouze svoji práci. Za čtvrté, motivační sebemaximalizace. Individualistické, konkurenční a zištné zájmy jsou nezbytné pro úspěšné fungování kapitalismu vzhledem k tomu, že je zapotřebí neustálý tlak na spotřebu a expanzi, aby se omezily recese, deprese a další negativní jevy. Je to filozofie, která v podstatě říká, že pokud se všichni lidé budou chovat určitým předpokládaným způsobem, bude systém fungovat bez zábran. Adam Smith, který žil v letech 1723 až 1790, je mnohými považován za jednoho z nejvlivnějších ekonomických filozofů novodobé historie. Jeho práce jsou často považovány za výchozí bod pro ekonomické myšlení moderního kapitalismu. Žil v době, kdy se vrozené prvky kapitalistického systému produkce stávaly čím dál tím výraznějšími díky zavedení koncentrovaných, centralizovaných výrobních továren a trhů. Je prvním, kdo v tehdejší době rozlišoval 3 základní kategorie příjmů, kterými jsou zisky, renty a mzdy, a jejich vztah ke kapitalistům, majitelům a dělníkům. Jeho nejznámější přínos filozofii kapitalismu byla obecná obhajoba myšlenky, kde tvrdil, že i když jednotlivci mohou jednat na základě úzkého sobeckého záměru přilepšit sobě nebo skupině, jejíž jsou součástí, a konflikt, ať už jednotlivce nebo skupiny, je výsledkem těchto akcí, přesto je zde něco, co nazval neviditelnou rukou, která zajišťuje pozitivní společenský výsledek z jednotlivých sobeckých a nespolečenských záměrů. Jednotlivec tedy nezamýšlí podporovat veřejný zájem a ani neví, jak moc ho podporuje. Myslí pouze na svůj profit a je tak v mnoha případech veden neviditelnou rukou, aby podporoval cíl, který vůbec nebyl součástí jeho záměru. Jinými slovy, člověk v honbě za svým vlastním zájmem často podporuje společnost efektivněji, než kdyby měl skutečně v úmyslu ji podpořit. Tento téměř náboženský ideál v podstatě umožnil společenské ospravedlnění pro vrozenou sebemaximalizaci a antisociální chování, jež jsou společné kapitalistické psychologii. Smith v podstatě naznačil proces, který vede k nadřazenosti určité skupiny vůči ostatním. Ve své době, kdy byl tržní kapitalismus v počáteční fázi svého vývoje, si pravděpodobně ještě nemohl plně uvědomit důsledky tohoto monetárně sociálního mechanismu, mimo jiné i proto, že technologie byla v počátcích, počet lidí na planetě byl menší než 1 miliarda a s nerozvinutou technologií jsme si ještě mohli dovolit nekonečný růst. Jinými slovy, zdroje byly nevyčerpané a energetická výměna na osobu a den velmi nízká ve srovnání se současným stavem. Rozpor mezi peněžní správou zdrojů a mírou energetické výměny se začal výrazněji projevovat až později. Dále Smith tvrdil, že civilní vláda je ve skutečnosti ustavena na obranu bohatých proti chudým, neboli těch, co vlastní nějaký majetek, proti těm, kteří nevlastní vůbec žádný.
Smithsova ekonomická teorie podporovala kapitalismus bez regulací jako nejvyšší formu socioekonomického systému, prohlašující, že je to systém přirozené svobody a každý člověk, pokud neporuší zákony, si může naprosto svobodně jít za svým zájmem, svým vlastním způsobem a přivést svůj průmysl a kapitál do konkurenčního boje s ostatními lidmi nebo skupinami lidí. Tento koncept je poměrně naivním předpokladem lidského chování a v podstatě si sám i odporuje. Podle definice je systémová dynamika vědní disciplínou, která zkoumá systémy a jejich vývoj a chování v čase. Snaží se vydedukovat tendence, závislosti, vazby a vzorce chování mezi jednotlivými veličinami systému. Analytickými metodami se pak snaží nacházet mechanismy, jak tyto veličiny nebo jejich děje ovlivňovat nebo řídit. Systémovou dynamiku lze aplikovat na libovolně velký, dostatečně složitý systém od rodiny přes firmy, organizace, státy až po dynamiku v rámci celé planety. Systémová dynamika upřesňuje a vědeckými metodami analýzy a syntézy popisuje systémy objektivnějším úhlem pohledu, než představuje mentální model každého individuálního pozorovatele. Poskytuje nástroje pro konstrukci s realitou lépe sladěných modelů, jejich simulaci a ladění a na základě těchto modelů rovněž prostředky pro jednodušší a vědečtější prognózy. Dnes díky informačním technologiím je již technicky možné aplikovat systémovou nebo řízenou dynamiku v rámci celé planety na veškeré známé procesy a jejich vzájemné interakce a tímto krokem zcela odstranit peněžní správu. Jistě vám neuniklo, že je zde řeč o technické efektivitě, a tedy skutečné ekonomice, která bere v potaz vše, co v dané době víme o prostředí, ve kterém žijeme a na kterém jsme naprosto závislí, a ekobiosociálních vazbách, na rozdíl od tržní efektivity, jež bere v potaz pouze úzké osobní zájmy jednotlivců, reprezentované peněžním tokem a soukromým vlastnictvím, jejich strukturní mechanismus vede k poruchám systému hodnot. Systémovou dynamiku rozvinul v 50. letech minulého století profesor J. Wright Forrester. Z ručních simulací a výpočtů diagramu stavů v té době bylo možné ukázat například to, jak byla zaměstnanecká nestabilita způsobena vnitřní strukturou společnosti, nikoli vnějším prvkem, jako je třeba hospodářský cyklus. V globálním měřítku je to například simulace vývoje světa se zaměřením na rostoucí populaci, omezené obnovitelné zdroje a ukládání odpadu. Systémová dynamika tedy vytváří modely, kombinuje teorii, metody a filozofii, abychom mohli analyzovat chování systému, a to ne pouze v řízení podniků nebo firem, ale také v politice, ekonomice, medicíně, ekologii, sociologii, samozřejmě v technice a mnoha dalších oborech. V současné době máme tendenci lépe porozumět sociálním systémům, podobně jako bylo v minulém století výzvou lépe porozumět fyzickému světu. Pokud se vrátíme k Adamu Smithovi a jeho teorii, na které stojí dnešní tržní kapitalismus, že jednoduše řečeno při soutěži slouží individuální ambice kolektivu, můžeme říct, že tato teorie mohla být částečně fungující teorií v počátcích kapitalismu. V pozdější době začal tento zavedený způsob přerozdělování zdrojů vytvářet v celém světě stále větší a větší nerovnováhu. Tento problém, před kterým lidstvo stojí, pravděpodobně nelze vyřešit tradičními politickými prostředky a penězi, protože peníze a tradiční politika jsou jádrem stávajícího neefektivního socioekonomického mechanismu a tedy také jeho řídícím prvkem. Víra v teorii, že nejlepšího výsledku se dosáhne tehdy, když každý ve skupině dělá to, co je pro něj nejlepší, se v dnešní době může stát osudnou. Této problematice se také přiblížil výborný matematik John Forbes Nash, jehož osobnost můžete znát z filmu Čistá duše, kde je hrál Russell Crowe. Nash v podstatě říká, nejlepšího výsledku se dosáhne tehdy, když každý ve skupině dělá to, co je dobré pro něj i pro skupinu. Za objev nekooperativní rovnováhy, který byl po něm pojmenovaný jako Nashova rovnováha, mu byla v roce 1978 udělena cena John von Neumanna za teorii. Podobně, jako můžeme použít ve fyzice Newtonovu mechaniku, která platí poměrně přesně ve slabém gravitačním poli a při nízkých rychlostech, to znamená za specifických podmínek, a Einsteinovu speciální a obecnou teorii relativity, která je univerzálnější, není tomu jinak v socioekonomických systémech. S mnohonásobně vyšší mírou energetické výměny se společnost stala komplexnější a projevily se vrozené nedostatky, které nemohly být rozpoznané v počátcích.
Zastaralý globální tržní kapitalismus již není schopen uspokojit většinu populace a tím v čase i populaci jako celek. Můžeme říct, že změnou podmínek věci přestávají fungovat jako dříve. Co je tedy nejlepší pro jednotlivce a současně pro skupinu? Pojem vlastní zájem je jednoznačně vlastní lidským bytostem majícím společnou touhu přežít. Je dostatečně zřejmé a snadno historicky nahlédneme, jak syrová potřeba vlastního přežití, rozšířena na celou rodinu, komunitu, obec a stát, připravila půdu pro rozvratné ochranářské paradigma, ve kterém dnes žijeme. Před mnoha lety byla samotná jednodušší společnost založena na tom, že každý něco vytvářel. Jak již bylo naznačeno, povaha společnosti se od té doby hodně změnila a populace rozrostla. Zcela se změnily role struktur a pokrok v technologiích, který je dnes exponenciální. Rizika spojená s tímto tradičním způsobem myšlení se nyní ukazují být mnohem větší než v minulosti a proto současná definice vlastního zájmu bere v potaz daleko širší souvislosti než kdy předtím. Není snad ve vašem vlastním zájmu ochraňovat a živit prostředí, které vám pomáhá a na kterém závisíte? Není snad ve vašem vlastním zájmu starat se o společnost jako celek tak, aby následky deprivace, například zločinu, byly redukovány na minimum pro zajištění vašeho bezpečí a bezpečí vašich dětí? Není snad ve vašem vlastním zájmu zvážit důsledky imperialistických válek, které mohou na jedné straně planety splodit divokou šovinistickou nenávist, jejímž důsledkem může být například situace, kdy vám v restauraci za zády vybuchne kufřík z náloží v zoufalém činu pomsty? Není snad ve vašem vlastním zájmu zajistit pro děti v celé společnosti tu nejlepší výchovu a vzdělání, aby mohla vaše a jejich budoucnost existovat v zodpovědném, vzdělaném a udržitelně se rozvíjejícím světě? Není snad ve vašem vlastním zájmu přesvědčit se, že průmyslová výroba je tak organizovaná, optimalizovaná a vědecky správná, abychom neprodukovali nekvalitní mizerné technologie, které mohou v budoucnu způsobit problém svým selháním? Seznam by mohl být nekonečný. Pointa je taková, že se věci v dnešním světě změnily natolik, že váš vlastní zájem je dnes jen tak dobrý, jaký je váš společenský zájem. Být soutěživý, starat se jen o sebe a porážet ostatní má dlouhodobě jen negativní důsledky, protože popírá vědomí synergického systému, se kterým jsme svázáni. Pouze povědomí lidí na celé zemi o těchto faktech může zaručit opravdový vlastní zájem a tak v mnoha ohledech také zaručit dobrou evoluční kondici globální společnosti. Pro správné pochopení podstaty problému je nutné zdůraznit, že ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích není nějakým alternativním systémem mezi jinými. Při pozorování trendů se zdá být logické, že společnost jako celek nutně musí dříve nebo později dospět k tomuto poznání, pokud chce přežít a pokračovat ve svém vývoji. Tržní kapitalismus je založen v konečném důsledku na vyčerpávání zdrojů, na kterých je život závislý, a ty jsou na konečné planetě omezené. Takzvaná dynamická rovnováha, která je nutnou podmínkou dlouhodobě udržitelné ekonomiky a života samotného, je v přímém rozporu s potřebami, které vyžaduje tržní kapitalismus. Jako příklad uveďme jenom velmi zjednodušeně zásadní rozpor, kdy tržní kapitalismus vyžaduje růst HDP, kdežto dynamická rovnováha vyžaduje pokles HDP, přesněji řečeno žádné HDP. Ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích reprezentuje soubor pravidel, vycházejících z přírodních zákonů, jež jsou jedinými skutečnými a neměnnými zákony ve vesmíru bez ohledu na společenská pravidla, vytvořena účelově jakoukoliv ideologií. Tato reálná ekonomika je založena na vědecké metodě, což je efektivní způsob, jak poznávat svět kolem sebe a vytvořit předpoklady pro inteligentní a zdravou civilizaci. Je zde aplikován synergický přístup k řešení každého problému. Dnes díky vyspělým informačním technologiím jsme konečně technicky schopni téměř okamžitě přejít ze současného tržního kapitalismu ke skutečné globální ekonomice, jež slouží všem lidem a životu obecně. Kromě technické a intelektuální schopnosti, kterou lidstvo disponuje, musíme splnit ještě jednu podmínku. Na základě pravdivých informací se sjednotit na tom, co je důležité. Nevýhodou je, že současný systém z důvodu zachování sebe sama vytváří virtuálně nepravdivé prostředí, jehož výsledkem jsou různé názory na klíčové problémy a tím i samotné rozdělení společnosti, které se pak lépe vládne, což je princip známý jako rozděl a panuj. Výhodou je, že samotná příroda jako nadřazený systém je vždy pravdivá.
Pomocí vědecké metody postupně tuto pravdu dokážeme poznávat. Je to ale samostatné každodenní rozhodování jednotlivce, které v součtu s ostatními vytváří takovou společnost, jakou si zasloužíme. Je nutné zdůraznit zásadní rozdíl mezi tržním kapitalismem aneb monetární správou zdrojů s neudržitelným růstem a ekonomikou založenou na přírodních zákonech a zdrojích aneb inteligentní správou zdrojů s dynamickou rovnováhou. V tržním kapitalismu jsou zdroje spravovány a přerozdělovány prostřednictvím peněžního toku a majetku. Je to zastaralý způsob založený na mylné představě o lidské povaze a ekonomické teorii Adama Smithe. Důsledkem této primitivní správy zdrojů a míry vysoké energetické výměny jsou neustále rostoucí ekobiosociální tlaky, jež se projevují například prostřednictvím nemocí, znečištění, poškozené biodiverzity, státních a osobních dluhů, bankrotů, exekucí neboli legálních krádeží majetku, zvyšující se kriminality, válek, rostoucího počtu zákonů, ve kterých se málo kdo vyzná, a rostoucí diferenciací celé společnosti. To znamená všeho, co zhoršuje průměrnou kvalitu života. Tento systém není možné žádným způsobem reformovat, protože v něm téměř neexistují žádné zpětné vazby založené na vědecké metodě a poznání sloužící k sebereflexi. Jeho povaha je stupidní a tím sebedestruktivní. Systém vyžaduje neustálou spotřebu z důvodu udržení finančního toku, jehož významným ukazatelem je HDP. To má za následek vytváření a udržování neefektivních zaměstnání, podnikání a různých zbytečných služeb, které jsou nuceni lidé provozovat, aby získali peněžní příjem, což je jediná legální cesta k uspokojení základních potřeb. Peníze, dezinformace a propaganda převzaly kontrolu nad myšlením lidí. Svoboda a možnost volby je v takovém systému úzce vymezena koridorem finančního toku a je zřejmé, že zde nemůže být demokracie, protože to není technicky možné. V ekonomice založené na přírodních zákonech a zdrojích jsou zpětné vazby na všech úrovních. Díky informačním technologiím z databází znalostí je zcela nahrazena peněžní správa zdrojů správou inteligentní. V důsledku toho jsou planetární zdroje přerozdělovány maximálně efektivně způsobem, jakého jsme v dané době schopni. Pro jakékoliv rozhodnutí se dostatečně přesnou kalkulací berou v úvahu veškeré znalosti lidstva a aktuální stav zdrojů planety Země, současně s potřebami a požadavky každého jednotlivého živého tvora. Pouze v takovém systému komplexní zpětné vazby a efektivního synergického výpočtu je možná skutečná demokracie a mnohonásobné zvýšení kvality života každého člověka. Demokratické volby ohledně čehokoliv probíhají neustále v reálném čase a ne jednou za relativně dlouhé časové období. Změny se promítají téměř okamžitě. Díky systému komplexní zpětné vazby, databázi znalostí a extrapolaci se dokážeme dokonce většině potenciálních problémů vyhnout dříve, než by vůbec mohly nastat. Jakýkoliv výrobek je vyroben v maximální možné kvalitě a trvanlivosti s optimalizovaným prodloužením životnosti nebo rozšířením funkčnosti se schopností 100% recyklace a výměny za pokročilejší. Neexistuje zde žádné tradiční zaměstnání, poněvadž ztratilo na významu. Protože je společnost téměř plně automatizovaná, lidé se spíše věnují různým zálibám, jako je studium, věda, sport, astronomie, umění, vlastnímu výzkumu v oblasti zájmu, zahrádkaření, turistice, cestování nebo čemukoliv jinému, co je baví. Nejsou už vyčerpáni neustálým bojem o přežití, zaměstnáním, které nechtějí vykonávat, dluhy, zhoršujícím se prostředím a mezilidskými vztahy, vyřizováním na úřadech, zločinem, válkami a různými strachy ze zbytečných konfliktů. K vývoji nových technologií, jejich údržbě a správě je potřeba méně než 5% populace a tento podíl díky rozvoji automatizace během času neustále klesá. Tuto práci dělají samozřejmě lidé dobrovolně a je to čest patřit mezi ně, poněvadž se technicko-ekonomicky starají o celou společnost. Co se týče těch 5%, tak v tomto bodě se to v principu neliší oproti stávajícímu stavu, protože již dnes vykonává přibližně 95% lidí naprosto zbytečná povolání, která reálně nikomu nic nepřináší. Jinými slovy, tato povolání nemají se skutečnou ekonomikou nic společné. Jsou to povolání sloužící pouze pro udržení plýtvajícího systému v chodu. Jenom denní energie, která by se mohla ušetřit, pokud by se teoreticky zrušila tato povolání, je astronomická.
takže již dnes tvoří reálnou ekonomiku pouze velmi malé procento lidí. Samozřejmě je to díky automatizaci. Co se týče armády a policie, tak podobně jako většina současných povolání postupně ztratí na významu. Je logické, že vyřešení příčin problému mizí i jejich symptomy. V ekonomice založené na přírodních zákonech a zdrojích je díky inteligentní správě zdrojů zcela odstraněno plýtvání. Životnost výrobků je mnohonásobně delší než dnes díky kvalitě a optimalizované údržbě. Neexistuje žádná tradiční reklama, která nutí ke zbytečným nákupům. Existují například systémy sdílení výrobků a služeb podle potřeby. Každý člověk má k dispozici vždy to nejlepší, co je možné v dané době vyrobit nebo nabídnout. Soukromé vlastnictví postupně ztrácí na významu a je automaticky nahrazováno tzv. Přístupovými právy, což je technicky v podstatě velmi podobné s tím rozdílem, že to, jednoduše řečeno, člověka tolik nesvazuje. Celková světová výroba čehokoliv, co se týče množství, je nesrovnatelně nižší než dnes, protože není potřeba tolik výrobků z důvodu udržení spotřeby a tím peněžního toku v běhu. Co se týče kvality, jak už bylo naznačeno, ta je naopak mnohem vyšší než dnes. A to pro každého. Podrobnosti najdete v orientační příručce s názvem Definice hnutí Zeitgeist, která je volně ke stažení na našich webových stránkách. Děkuji vám za pozornost.